Takže. Zdravím všechno, Lotusák, tady je Lotusák 2 a já jsem dalšího videa ze hry Pokémon Emerald. V podle díle jsme dostali Pokémona. A jo, teďka se budeme s profesorem Birchem. Birch. Takže Lotusáku. Slyšel jsem o tobě strašně moc od tvého otce. Tam se někam dostane. A slyšel jsem, že zatím nemáš vlastního Pokémona. No ale doufám, že ty mi ho dáš. Ale ta cesta, kterou jsi předtím bojoval, mě zatáhla do Aplomb. A nevím, to je Aplomb. Myslím si, že je v tobě, že otcova krev koluje v tvých žilách nakonec. A ano, jako díky za to, že jsi mě zachránil, bych ti rád dal toho Pokémona. Jsem ti rád dal Pokémona, kterýho si použil předtím. Receive the free go, máme prvního Pokémona. Prvního daného Pokémona. So, why you ready? Když seš v tom, chtěl bys dát přezdívku, Trigo? Chtěl? Takže a tuhle přezdívku bych mohl vymyslet já, že nosit jména bych mohl vymyslet by. Počkej, už jsem já takhle, jdeme záležit na to, by tamhle hezký. Get out! Bude mít náš trio Geralt. Takže pokud budeš prostě bojovat s těma Pokémonama, tak budeš dostávat XP a bude z tebe výborný trenér. Moje dítě May taky studuje Pokémony a občas mi pomáhá, ale teďka jsem byla na kompu. Lotusáku, nemyslíš si, že to byl dobrý nápad vidět May? Ne. Nebuď takový. Měli si... Ne. Aha, takže teďka nás donutí znamenat yes. Great. May by byla 16 taky. Jo, dostaň May, ať tě naučí, co to znamená být pořádný trenér. Jo a to uděláme pryč. Pokémon. Šla mám našeho krásného Geralda. Když ho už jsem taky dlouho nehrál, celá ne dlouho, že jo. Mild Nature Roads, to je nebo 5. Pound Alier má. A Cool a Pop. Tam proč má Pound Alier? Což je to? Řešíme! Měli by mi tady někdo dát běhací boty, protože mě to pak potřebují běhací boty, abych běhala rychlejc. To podle mě dostaneme až po May dostaneme běhací boty. A hlavně jak dlouho trvá? Ok, 3 minuty. Můžeme na nějaký pořádný fighty, ale já to asi vidím tak, že by jsem ze začátku žil tam dával ty fighty, ale pak už bych tam dával jenom fighty, které jsou trošku zajímavý, protože fakt, jak my jsme začali jenom těch 10 minut, tak se to kupí, takže by jsem nenatáčel absolutně veškerý ten průběh, jenom ty nejdůležitější věci bych vám takhle řekl, ale teďka tu chvíli chci první fight. No já tady budu chvíli chodit a řeknu vám, až nějaký ten fight konečně bude. Takže, jak můžete vidět, finally je tu battle proti Pokéně. To je dobrý věc. Že je tu Pokéna.
prostě to jako, takže se sama jako budu objevovat jenom tady battle a pak teprve až 9 mám nebo 5 a tím jak mám jenom ten pound, tak co koně kolik to dá. Na 3 žádný pen jenom, ta poběna. Takže moc ty fejty vám nebudu ukazovat, protože podle mě to je fakt jako... Pro mě to není celé času, jo, ale pro účel toho videa jsem to klidku, což je výborný, se naučit absorb dřív, než tam budu, takže... Jo, já díky budu asi chvíli XP, což... Já budu za May, jo, budu směr May teďka, a až se zase objeví něco zajímavého, ne třeba jako zajímavého, něco jiného než Pokéna, tak se s váma zase ozvu. Takže, ani na chvíli potom si Geralt naučil absorb, což je naprosto perfektní, protože máme první krásný útok. Napište mi, jestli chcete mít takovýhle jako skipy, nebo jestli chcete, abych vám to všechno hezky ukázal. Takže já si myslím, že nedělám Pokémonního centra v Oldale Town. Já se tam uvidím až umej, protože jediný, co se tam dá najít zajímavého, je Wingull, který už nechci chytit, Wingull, Zigzagoon, Poghyena a Wurmple. To 4 Pokémon, který jsem tady. Mobu možná rád, ale ten až na cestě. Tam, že do toho. Pokud se nám spoiler, pokud se nám podaří rád získat, tak bych si ho rád chytnul. Protože rád je prostě rád. A rád bych si ho chytnul, protože nechci kombinovat Pokédex. Asi pochopili, ale mám vymyšlený tým, kde bude pro mě hodně těžký dostat fly. Takže, jak jsem slíbil, takže jo, v tom týmu bude hodně těžký dostat fly, protože uvidíte. Prostě uvidíte, no, takže já to vidím tak, že se s váma objevím, ještě bude něco zajímavého, což nebo ne, na to až budu umej. Což můžete vidět, že Pokéna 100% nic zajímavého není. Takže já se s váma uvidím až u May. Takže, tady jak vidíte, jsem u May. Takže jsem rád a no, už mi chyběly 2 minuty, takže na May půjdu samostatně. Takže May. A pojďme se podívat. Pokémoni, kteří byli nalezeni na cestě 103. Jako zachycovalo. A to si teďka nedozvíme. Vidím táta těla Pokémona. Jako dárek, tak vidíte. Tak jako, když jsem s tebou přišel poprvé, tak jsem měl ten samý outfit, za prvý, a za druhý, to jako mám takhle v ruce držím míček, bych si zjistila, že mám Pokémona a hele, co když je to Master Ball převlečený za Pokéball a je to nějaký, to je čtvrt více, že jo, jak je ten Pokémon, nechytil jsem si ho sám, jak víš, 100% ho dal, tvůj táta, jak jsem mluvil, jistě. Teďka, když jsme tady, pojďme mít rychlý souboj. Dám ti ochutnávku, co to znamená být trenér. První rival battle is coming. Takže, jak už jste mohli pochopit, podle tohoto a podle pauzu, tak to hraju na emulátoru, ne na Gameboy. A mám torčíka level
5. Takže, moc Pokémon mi sice nenapadlo, ale mám tu Triga level pořád 6. Jo, normálně chodí na to 7, ale teďka jsem si říkal, že to urychlím, nebudu expit. Když krámnu teďka, to bude bolet, co? No nejlepší je, že já teďka nějakou dobu, dobře, pak dostanu Rox. To je jedno, nebudu říkat, co já dostanu. Protože tohle je to. Ale zase mi teďka snížil to. Já můžu snížit obranu Rilírem, ale jako. Pound. Myslím, že mohl všechny absorbem bych to mohl dávat, ale absorb nebyl nutně efektiv a malý. Že ten Scratch se mi jeví úplně líp než ten Pound, ale nechci mít, nebudu si brát Torchiga. A jenom kvůli tomu, abych ten Scratch. Jsem úplně nepojel, ne? Krytka! Teďka, Gerale, ty hráš ty krytku. Gerale. Teďka. Gerale, ty jsi mi nechal jeden život. Ale co by si nechal jeden život? Jako. Tady zrodila se legenda. Jako s tím, že mu jen nechal jeden život, to nebyla moc velká legenda, ale jeden život, zrodila se legenda. 23. 7 teda, ne, level 23. Rád, kdyby to bylo level 23. Ale 7 teprve, 23 životů mám. Wow, výborně, Lotusáku, jsi velmi dobrý. Mně se líbí, že vždycky prostě blue, jo, tak byl jsi jenom šťastný a teďka, wow, výborně, porazil jsi mě. Vždycky byl trochu menší, jo. V Soul Silveru tam ukradl toho Pokémona. A tady prostě wow, prostě na to je hodná make. Úplně wow, to Sun and Moon, jak víte, a tak tam je, prostě, jdeme číst. Takže myslím si, že vím, proč mi můj táta měl oko prostě na tebe, proč měl toho Pokémona. Myslím, právě si dostal toho Pokémona a už tě má rád, já vím, prostě mi. Tady jako Triga legenda, já samozřejmě, takže tady 2 legendy. Ještě jsou vidět, jestli byla legenda, ale v srdci jsem pořádná legenda. Budeš možná moci být befriended any kind of Pokémon easily. Takže já si zjistím, co je befriended. Befriend, slovo a ukážu se. Takže befriended znamená spřátelit se s každým Pokémonem strašně lehko. Takže, no, je čas jít zpátky do laboratoře. Tak čomej, ale my se do laboratoře podíváme a zítra, protože jak vidíte, mám tu 5 minut. 8 minut bylo asi předtím, takže a 5 plus 8 je 13, takže já doufám, že se vám video líbilo a doufám, že zase u dalšího videa uvidíme a bude stejně namakaný jako tohle. Čau.